Zdravím vás, milí přátelé knižního banketu a audioknih zvláště. Je tady společný wrap-up za měsíce únor a březen. Rozhodla jsem se nakonec, že únorové video samostatně nenatočím, protože jsem v únoru slyšela jenom 3 audioknihy, za to v březnu 4, takže dohromady to máme 7 kousků, o kterých dneska můžeme mluvit. Jdeme na věc, honem do první knihy. Tou je Trhlina od Josefa Kariky. A já jsem se rozhodla, že si toto poměrně slavné dílo dám nikoli česky, ale v originálním slovenském znění bez titulků. Zajímavostí je to, že ji pro slovenské vydavatelství IKAR natočili v mém oblíbeném One Hot Book a že ji čte vlastně český herec Přemysl Boublík. Tento mladý muž ale vyrůstal téměř celé dětství na Slovensku, takže mluví jak perfektně slovensky, tak i skvěle česky. Což pro audioknihu znamená, že naprostá většina této knihy je načtená slovensky, ale například výňatky z českých novin čte bez naprosto jakéhokoliv přízvuku česky. Po příběhové lince toho asi nelze moc říct, prostě jenom to, že se mladý muž, bloger, zaplétá do tajemné záhady okolo pohoří Tribeč. Je to možná trošku jako taková slovenská Blair Witch. Záhadný příběh. Mě hrozně bavilo ho poslouchat. Naprosto nejlepší na něm je právě to, že autor celou dobu přiznává, jakoby mu tento příběh vyprávěla skutečná osoba, tudíž sám může do dění jakožto autor zvenku vstupovat. A zároveň není jasné, kde začíná autorová imaginace a co je jakoby skutečný příběh. Co z toho je mystifikace, nebo jestli je to celé vymyšlené. I když já osobně jsem se u tohoto příběhu nebála, vlastně tam byly spíš okamžiky, kdy jsem se v napjatých situacích chechtala, protože ti hlavní hrdinové ztracení v těch horách mají naprosto geniální hlášky, prostě tímhletím mě autor odzbrojil. Hudba celá, atmosféra té knihy je prostě skvělá, je to tajemné a já jsem hrozně ráda, že jsem si ji poslechla právě v té slovenské verzi. Nechci tím samozřejmě říct, že se máte té české vyhnout, já jsem ji neslyšela, takže ji nemůžu hodnotit, ale ta slovenská je skvělá a natočili stejně v Čechách. Takže za mě jednoznačně Trhlina, palec nahoru. A druhou mojí únorovou audioknihou byl Šepot pod zemí. Je to tedy třetí díl ze série Řeky Londýna s mladým konstáblem britské policie s Peterem Grantem. Tentokrát ho vyšetřování zavede jak jinak než do podzemí, ale nejenom do metra, i daleko hlouběji. Poznáme zase nové části Londýna, poznáme Londýn pod sněhem. Tenhle ten příběh by bylo hrozně super si poslechnout těsně před Vánocemi, protože právě v této době se odehrává. Což se mi tak úplně nepoštěstilo, nicméně mrazivá atmosféra, prolínání časových rovin, prohlídka umělecké scény, nové magické bytosti, to všechno v této knize najdeme. Hlasem Petra Granta už je, zdá se, na pořád Tomáš Kobr. Já s tímto hercem mám jako vypravěčem takový drobný problém. On je perfektní ve všech ostatních rolích. To znamená seržantka Stefanopoulosová, jeho kamarádka Leslie, všichni mají své vlastní hlasy, které jsou skvělé. Ale nevyhovuje mi úplně právě ten hlavní hlas toho vypravěče, toho Petra. Měla bych si představit, kdyby ty květnaté věty, které Ben Aaronovič píše, byly lépe vygradované a byl přízvuk nebo ta váha vždycky jenom na té nejdůležitější informaci z té věty a nikoli v celém průběhu věty, která kolísá několikrát. Za sebe přiznávám, že se nejedná o nejlepší díl z celé série. Hlavně asi bych udělala lépe, kdybych si tuhle tu knihu nejdříve přečetla, než se pustím do jejího poslechu. Mám pocit, že mi hrozně moc niancí uteklo, takže poučení pro příště, jestli mi zase do roka a do dne tympánům vydá nový díl, musím si ten předchozí nejdříve přečíst a pak teprve si dát audioknihu. Spíš jako opáčko, než jako úplně čerstvý příběh. Prostě jsem nedokázala udržet pozornost. A třetí únorovou knihou, nerada to přiznávám, ale je to tak, byla opět Kovyho autobiografie, kterou jsem tentokrát jako audioknihu recenzovala pro naposlech.cz, protože asi nikdo jiný z této party podobnou záležitost dělat nemohl. Já už jsem Kovyho knihu četla, takže jsem věděla, do čeho jdu. A Kovyho znám i jako youtubera, takže vím, jaký je jeho projev. V této audioknize trošičku víc vyniká jeho vada řeči, nicméně pokud jste fanoušek či faninka,
tak je vám to stejně jedno, protože jako vy ho máte rádi takového, jaký je. Tahle tak audiokniha je hrozně fajn, protože ve světě Albatros Media otvírá cestu k Young Adult audioknihám a mohla by přilákat k poslechu audioknih i mladší publikum. Co se dospělých posluchačů týče, mohli by tam taky najít něco pro sebe, co by jim mohlo pomoct. Například Kovyho historky z cest jsou prostě neopakovatelné, jsou hrozně vtipné, to se dobře poslouchá. A nebo i takové nějaké poučení, co by třeba rodič, jak by mohl rodič svému dítěti pomoct. Zejména pokud pociťuje nějaké nejistoty ohledně potomkovi sexuální orientace, Kovy o tom mluví docela otevřeně a mohlo by to být tedy poučné i pro starší posluchače. Co je trošku na pytel, je Kovyho poezie, která byla i v té tištěné knize, bohužel se propsala tedy i do audioknihy a je to opravdu mizerný případ poezie, takže by bylo lépe možná se jí neinspirovat pro vlastní tvorbu, nicméně některé ty Kovyho výpovědi jsou hodně silné tím, že jsou osobní. Rozhodně to není ztráta času, je tam něco, co si z ní může odníst v podstatě každý posluchač. Ať už jste tedy fanoušek Kovyho, anebo prostě jenom chcete vědět, o čem může mladý člověk mluvit. A když už nic jiného, tak si poslechněte ten prostředek s těmi příhodami z cest, ty jsou fakt jako asi pro mě nejlepší část. No a už od konce února jsem postupně doplňovala vzdělání, co se Stiga Larsna týče. Pustila jsem se do třetího dílu Milénia, které má 17 hodin, takže mi to trvalo poněkud dlouho se touto knihou prokousat. Prokládala jsem jí toho Kovyho. Potřebovalo to trošku odstupňovat to napětí. Zároveň já prostě u těchto knih hrozně ráda usínám, protože on je čte Martin Stránský a to je podle mě vypravěč číslo 1 a jsem zvědavá, jak uspěje v letošní audioknize roku. Je tam v nominacích. Opět. Takže třetí díl slavné série Millennium, dívka, která kopla do vosího hnízda. Opět se setkáváme se zasraným Caleb Blomqvistem a Lisbeth Salanderovou. Opět se dozvídáme něco dalšího o rodinném zázemí Lisbeth Salanderové. Pokud nevíte, o čem tato série je, nemá moc cenu o tom vyprávět, protože je to prostě třetí díl. Já jsem si ho v této podobě dala zejména proto, jasně, kvůli hlasu Martina Stránského, ale taky proto, že tady mám už několik let švédské filmové zpracování, které jsem si prostě nechtěla pouštět, dokud nebudu znát ten původní příběh. Zároveň mám i v knižní podobě ty Lagerkransovy pokračující díly, takže to chtělo nějaký spojující článek a mám tady teda tuto audioknihu. Mám takový pocit, že Lisbeth Salanderová se možná stává takovým současným novým archetypem. Je to prostě holka, která je trošku mešuge, trošku divná na pohled, pravděpodobně trpí lehkou formu Aspergerova syndromu. Mám takový pocit, že jednak vizuálně a jednak i typově se poslední dobou poměrně často objevuje v dalších dílech, v knížkách, v televizi, v různých filmech, seriálech. Takže je fajn si z této série přičíst alespoň ten první díl, který byl jako hodně zajímavý, abyste prostě se s tímto archetypem seznámili a rozhodně audioknihy, byť už jsou staršího data vydání, jsou dobrý a příjemný způsob, jak se do Millennia ponořit, pokud jste to ještě náhodou neudělali. No a potom to chtělo zase trochu vzdělávání, takže dvě japonská díla. Kniha pěti kruhů a kniha rodinných tradic válečného umění. Dva různí mistři, zhruba stejné období, dvě různé školy bojového umění. A zároveň dva přístupy, které lze aplikovat nejenom pro samotné bojové sporty, ale i pro další odvětví lidského konání. Takže jakmile chcete dosáhnout mistrovství v čemkoliv, je rozhodně jedna z těchto dvou, anebo obě knihy zároveň velmi zajímavým způsobem. Proč je super poslechnout si obě tyto knihy? Každý z těchto mistrů na, řekněme, problematiku bojových umění nahlíží v podstatě opačným způsobem. Zatímco Miyamoto Musashi radí převzít iniciativu, Yagyu Munenori spíše nabádá k pozorování a k tomu, aby tu iniciativu převzal ten soupeř a vy jste ho na to mohli napálit a vlastně mu jeho ránu oplatit. A je tam spousta takových zajímavých situací, kde vlastně názory těchto dvou mužů stojí proti sobě. Pokud je můžete porovnat, o to jsou tyto dvě knihy zajímavější. Dají se sehnat i každá zvlášť, i takhle v jedné audioknize dohromady. Vydává tedy Progress Guru a načetl je Jan Hihlík. Tento pán je velmi zkušený vypravěč, dabér,
Řekli byste, že tam nebude žádný problém. On mluví velmi pomalu, což je žádoucí, protože ta díla jsou silná, jsou závažná a potřebujete mít dost času na to vstřebat ty informace. Kde mě ale jeho projev úplně nevyhovoval, opět kolísá hlasem a dělá mezery v nesprávných místech. Japonština je velmi spletitá řeč, má úplně jiný slovosled než naše evropské jazyky a ty věty, tak jak jsou přeložené, tak zachovávají košatost toho jazyka. A občas tedy i tento zkušený vypravěč má problém tu větu přečíst jako jeden celek. Mě to při tom poslechu docela rušilo. To, že dělá mezery před japonskými jmény, která nejsou přečtená se správným přízvukem, to se celkem dá pochopit, prostě ne každý japonštinu zvládne na první dobrou, ale to české vypravěčské umění, to, že věta má nějaký začátek, vrchol a končí a je to jeden dlouhý oblouk, to mi chybělo. A je to čím dál více knih, které prostě si dělí ty dlouhé věty na krátké úseky a ne vždy je to příjemný poslech. V tomhle případě to bylo poměrně časté, úplně mi to nesedlo. Pokud nejste takový puntičkář jako já na tyto drobné niance v řeči, rozhodně si obě tyto audioknihy zkuste užít, protože jsou fakt jako hodně užitečné a aspoň se dozvíte, co nám staří Japonci zanechali do současných dnů. Možná pochopíte i něco z japonské nátury. Entomologův odkaz. Je to čtvrtý díl série Acta Enzo od známého oblíbeného autora Petra Meye. Já se přiznám, že s tímto autorem mám trošku problém. Jeho příběhy jsou velmi čtivě napsané, ale přesto mají vždycky nějaký moment, kvůli kterým si říkám, jako tohle nemůže myslet vážně. Podobně i Entomologův odkaz. Z těch prozatím vydaných dílů z této série není ani nejsilnější, ani nejslabší. Je takový zase trošku jiný, pomalejší. Enzo odjíždí vyšetřovat dávnou smrt na odlehlý bretaňský ostrůvek, kde vlastně pokoj toho zavražděného zůstal po 20 let téměř neporušený a on se tedy musí ponořit do té 20 let staré záhady, co se vlastně stalo a proč. Do toho ale řeší nějaké osobní trable, opět. Jak víte z minulých dílů, tak Enzo je docela proutník a tady se mu to malinko vymstí. Což je zajímavé na jednu stranu sledovat, na druhou stranu mám pocit, že se jedna z těch jeho minulých partnerek, milenek, přítelkyně, jak je nazvat, chová jako totální, no jak to nazvat slušně, prostě úplně špatně. Jsou situace, kdy se prostě zachová tak, jak si myslím, že by se nezachovala. Jsou tam situace, které podle mě neodpovídají současné úrovni vědy, tedy zejména medicíny. A tohle to je jedna velká věc, kterou mu nemůžu zapomenout. Zároveň vám nemůžu říct, protože byste se dozvěděli jednu důležitou věc, která vás potom donutí koupit si a přečíst nebo poslechnout i pátý díl série Acta Enzo, protože mě osobně taky zajímá, jak to tedy s Enzem a jeho přítelkyní, partnerkou, milenkou bude dál. Audioknihy s Enzem čte David Matásek, ten už se do té role fakt vžil, takže tam celkem není co vytknout. Zároveň znělky mezi kapitolami tvoří bretaňská hudba, která se prostě stylově hodí do toho prostředí, takže audiokniha jako taková prostě super a nic jiného jsem od One Hot Book ani nečekala. No a na závěr měsíce března jsem se ještě honem rychle prokousala druhým dílem Harryho Pottera v angličtině, tedy Chamber of Secrets, které čte můj oblíbenec Stephen Fry. A já za tohohle toho chlápka fakt strašně děkuju, jsem mu vděčná. Protože příběh jako takový vlastně až tak super nebyl. Pro mě v dětství byl, myslím si, že druhý díl první knihou, kterou jsem se pokoušela číst a zahodila jsem ji někde u vrby mlátičky, což je tedy asi v pětině knihy. Dneska s odstupem doby a tou oblibou, které se tato série těší, já si musím neustále připomínat, že se jedná o knihu pro děti. Je tam hrozně moc podivných momentů a občas i podle mě nelogického chování některých těch hrdinů, ale je to kniha pro děti. A jediné, kvůli čemu jsem byla schopná si ji fakt jako vychutnat, byl právě hlas a projev Stephena Frye. Ten se ještě pokusili výrobci trošičku podpořit tím, že v některých momentech přidávali různé zvukové efekty do toho hlasu jeho. Takže třeba když Ron dostane takovou tu ječící zásilku, ten hlas, jak se rozléhá tou hodovní síní, oni tomu přidali echo a ještě ten Stephen Fry tomu nasadí takový fakt jako perfektní ječák. Jediný problém byl, že jsem to zrovna poslouchala v autě a nerozuměla jsem ani slovo. Ale
ten nápad a celá ta dikce byla tak perfektní, že to vlastně bylo úplně jedno, co říká, protože bylo jasný, za co Ronova máma chce Rona seřvat. Druhý díl Harryho Pottera se mi tedy ve výsledku líbil vlastně trochu méně než ten první. Třetí díl si tedy taky poslechnu, ale nejdřív se chci pustit do druhého dílu Nicholase Flamela, protože prostě si potřebuju doplnit vzdělání a oba tyhle ty kluky, aby se mi nehádali, tak je prostě musím střídat. A to je pro únor a březen všechno. Já se budu těšit zase u příštího videa, takže mi dejte odběr, abyste se dozvěděli, že tam dole nějaké přistálo. A díky za pozornost a zase někdy. Ahoj!